Čest, já tě tady dneska zdravím u dalšího rika z Brawl Stars, ve kterém si budeme zkoušet novýho brawlera Sandyho. Sandy je můj nový brawler z mýho největšího openingu na tomhle kanále, který vám teďka tady možná vyskočí fíčku. Byl to vážně poverený opening, padlo nám tam mega star powerek, hodně star powerek a dva nový brawleri, což je Bee a Sandy, ale dneska si zkoušíme tady Sandyho. A teď si jdu poprvé na ní kliknout a hoší krása. Já mám normálně Sandyho, konečně. Zatím se ho upgradeovat nebudem. A selectnem si ho teda. Krása, ty vole, mám konečně Sandyho. Můžem se ho krásně prohlídnout, když ho asi všichni znáte. Možná si na ní koupím v shopě i Sleepy Skin. Nebo jak se jmenuje, jo, Sleepy Sandy. A dneska si půjdeme zahrát Brawl Ball, protože na showdownech je úplně hrozná mapa na Sandy, možná úplně poslední hru, ale dneska si s tím hlavně půjdeme vyzkoušet Brawl Ball s randomama. Snad to půjde jako. Takže máme, ty vole, že jsem nešel na ty data. Už jsem tady, hoši, doufám, že jsme dali gol. Moje první střely za Sandyho a musíme rychle se skovat. Tak, samozřejmě budu mít úplně minimální damage. Fuck. Dobrý, pojď, zabij ho, pěkně. A zabiješ toho Spikea. Já ti půjdu pomoct hnedka s tím šmejdem. Tak, to bych měl, pozor, máme tady toho. Jak se jmenuje? Či vyhodíme tu. Ja, co ty vole? Dělej, dej to. Já jsem chtěl dát trickshot, hoši, a oni mě zrovna zničili tu zeď. Mohl být aspoň, možná mohl být pěkný trickshot, protože já trickshoty moc neumím, tak jsem si ho, aspoň jednou jsem si ho chtěl vyzkoušet, kámo, oni mě zrovna, oni mě zrovna zrušej zeď. To bylo jak na schvál. Dobrý, já už jsem zpátky. Tak, musíme dát, tak, Bee tady toho moc neudělá. Dobrý, pěkně, odpalkuj ten míč. Kámo, třeba za Sandyho už bych chtěl třeba palit tou ultinou. Vyhodím ultinu. Nice. Ano. Jako musím se ještě za něj zaučit, ale jako není to tak těžký. Sandy nahoru v pohodě brawler. Tady je krása. Vyhodíme neviditelnou písečnou bouři. Tak teďka přijdu. Bum bum bum. Pojď, dávej. Krása. Tady to byla třeba strašně pěkná hra. A jsem dokonce star player. A když jsem ze začátku skoro vůbec nehrál, ale celkem povedená hra. A hele, Jean chce s náma. Zkusíme znovu. Tak co, půjde s náma i Max? Asi ne. Jinak za opening mě padlo 2400 token doublerů. A kámo, za ty zase našetřím další opening a budeme potom upgradeovat. Brawlery, protože nemám, ty vole. Protože nemám peníze na ty upgrady. Kámo. Tady to nevypadá vůbec dobře. Rychle vyvez to. Ty, prosím, to neodstřelil. Kámo, tak. Ten Frank to tam hodně tahá. Nevím, jestli to k něčemu bude platný. Yes, pojď. Ty vole. Pojď. Pojď, Kubo, pojď. Boží, to jsem tak co dělá ta Bee, kámo? No tak, tohleto nevypadá vůbec dobře. Tak tohleto, to jsme ho jako docela solidně projeli a s tím Jeanem už nejdu.
Tady je hlavně podstatně, aby jsme si tady vyzkoušeli toho Sandyho a aby jsme se radovali, že máme Sandyho a nestracíme ani pohárky, takže celkem pohoda. Pěkně, pěkně. Pojď zabiju. Ne, pojď, pojď, pojď. Jde to TM, staj rychlá. Ježíš, co dělaj. Jako zabije Max, jo, oba dva. To jsou takový jelimáni. Ty vole. Ne! Pane bože! Já jsem... Proč? Zabij ho! Tak ale tak co potom jako? Hoši, na tomhle jsou prostě jako jídla renky na prd. Protože teď se můžem třeba podívat, s kým hraju, jo? To je 8-byte. 6000 pohárů. Ems. 8000 pohárů. Dohrá proti mně. 7000. 6000. 8000. A to je jako jediný 14000, kámo, a dostanu tohleto. Ty vole, ať změní ten matchmaking, ať to dělají i podle trofejí. Máme B a 8-byte. Ježišmarja. Yes, zabili jsme Krouva, pojď, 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 dělej, dávej míč. Jestli nedáš ten gol, tak já tě zbiju. Proč děláš trickshot? Bože, co to zas je tohle? No, ještě jsem zpomalený. Jo, když jo. Ještě toho budem litovat, kámo, že jsi ten gol nedal. Jo, tu útinu tady. Tohle mu nepomůže. Když to je teďka celkem naprd, když nás vidí přes ten poison, ale... Je to efektní. Pěkně. Pěkně, pojď. Yes, pojď, dělej, dělej. A už to hlavně dej. Žádný trickshot. Dělej. Proč dělá ty trickshoty, když je neumí a nemá ani ultinu, kámo. To musí dělat profíci. A my toho vážně ještě budeme litovat, že jsme to nedávali. Dělej, už dej ten gol, 8-byte, prosím, nedávej mu... Prosím, ať už dá ten gol. Tady to je sice jako jasná pře... Tady to budu muset rozhodnout, já, protože ten 8-byte, kámo, ten nahrává tomu debílkovi. A ten debílek dává trickshoty, které stejně mu nevycházejí. Vez tak tam to zase zkoušel trickshotem. No, děkuju ti. No jasný, jde mi to, když už nás vidějí, hochu. Bíza krásně vystřelila ty... ...včelky. Hoši, tohleto, jestli nedám tady ten gol já, tak... ...já už nevím. Dobrý. Se nemá třeba krásný damage. Já to tam nedám. Sežer si to. Proč jim ten míč zahodíš? Bí je odstavená. A teď jdem, pojď. Krova zabiju. Yes. A pojď ještě tuhle. Hodím tuhle. Pojď zabij ho, pojď. Tyve, dej už, dej to. Yes. Konečně, kámo. Ještě je ta B-star player, jo. Dobrá, no. A jdeme hned další hru. Nepůjdem, protože tyhle by to stejně nevzali. Jen takhle. Dáme si ještě dvě takové hry. Snad budou vítězný teda. A jinak za Sandyho se mi teda celkem dobře hraje. Hlavně ať si ho vyupgradíme. Jo, tak po téhle hře bych si ho ještě upgradenul. Snad na ně ještě peníze mám. Yes. Tak pojď. Kuba Sandy jde do akce, co padne gol?
kámo, hlavně, že tam nadávám tam tomu týpkovi a ty tady to stejně úplně. A to už bych možná taky nedal normálně, jsem to vyzkoušel. Ale fakt jako cením ty týpky, který umějí ty trickshoty. Protože trickshot je strašně třeba těžká věc. Tady třeba krásně teďka hodil tu taverku. Já se vyhýluju. Tak to mě nevyšlo, vyhýlováníčko. Tak. Máme ultinu. Bíby jsme dali. Takže ta se rozhodla, že nám dá míč. A ne, tak ona to teda takhle ještě nevzala. Tamhle hodíme ultinu. Teď ji tam takhle nějak pošimrám. Jau. Pěkně. Nevěděj, krása být. Pěkně, pojď. Hej, dvajte, pojď. Yes. Jo, ještě jsem tam takhle dala, nedával jsem to s tím trickshotem. Tak tady to byla celkem na prd turetka. Nebo ta Rage, no, Rage Tower asi. Tady je Tara, kterou zabiju. Tady máte, ne, já jsem se zek. Jo, ale zabil jsem ho ještě, pojď. Pojď, jdvajte, proč jsi tak... Proč ta bí tam stála jen tak? A tady Taru to bychom zabili, je na 4 rány, máme krásnou Taru. Tak a co, Kubo? No jo, tak včelky nám dala, pěkně 8 byte. Do kelu! Bum. Teď hlavně to musí tam dobrý, jsem zpátky. To už nedaj. Ty vole, jsem... Kámo, kdyby si dal vlastně, tak já se asi Sorry, ale to bych... nice, jsem star player a máme 20 pohárků na Sendym a teď ho teda ještě upgradenem, pokud na ně máme vůbec prachy. Jo, 79 Kč by mělo stačit na upgrade Sendyho. Mám ho teda na Pavru 2. Zničil jsem mu damage o 45, což je celkem dobrý. Takže teď bychom asi zabili tu Taru na ty 3 hity. No, M scroll B. My máme Max a B, ale tady to je celkem dobrý kombo. Max, počkej, to je M's. Tady máme B a tu bychom měli zabít, že? Nice. Tady vyhodíme zase celkem zbyt. Pojď, je tam samotnej. Co dáš to? Dej to! Jo, ale dobrá tyč, ale pěkně jsi tam zkoušel. Aby taky mohlo být jako. Easy beat, tu dáme, tak, teďka hlavně tuhle. Já už jsem to nenahrál, pěkně ta beat, ta ho snipla jako krásně, pojď. Škoda, že jsi vystřelila tu včelku, nebo co to je. Nebo tu prostě tu silnější střelu. Vyhodím vám tady neviditelnost. Kde je Crow? Tamhle je Crow. Čau Crowe. Já jsem taky dal tyč, ty vole, to jsem měl dávat, pěkně, ty jsi tam osnipili navzájem, ježíš, ale tady to je taky převaha, to bychom měli vyhrát. To mě ten Sandy celkem baví hrát jako, dobrý, on má třeba taky krásný damage, on tak pojď, tohle už musím dát. Ty vole, proč se na ty trickshoty nevykašlu? Už jsme mohli dát 3 góly, kámo. A už 3x mohl skončit zápas. Nebo 2x, ne jednou. Jestli nám teď dají náhodný gól, tak se... Dobrý, tu by se... Hoši. Kultina. Ježíš, ten mě krásně trefil. Ne, tak tady to smrdí, tohle smrdí. Zabij ho. Dobrý. Co tady blbnem? Pošli po něm ty včelky. Já na ně nedošáhnu ani. Ježíš mankoté.
si tohle prohrajem. Ty vole, on má... Kecáš, zab ho! Ty vole, my to prohrajem! To si děláš ze mě... Bruh. Ty vole. Tak nezasloužená prohra tohleto. Ne, ještě jednou. Ještě jednou, kámo, neodejdu přece s prohrou. Ty vole, to byla tak špatná prohra. Jsem měl vyhrát, měl jsem dát ten gol tu ultinou, to byla první chyba, pak jsem měl dát ten gol, jak jsem trefil tyč, krásně, a máme Franka. Teď bych tady ty měl dát, krása, pojď Franku, dělej, dej mi míč. Ty tam dojdeš, no dobrý. Frajer. Tady máte neviditelnost. Bav. Dobrý. Fuck. Nestáším ten crew v poison. Dobrý, mě by se neměl všimnout. No tak už... Já jsem ještě... Pojď, Franku, tam dojdeš. Krása, máme to. Vole, on... Dej to. Pěkně. Tak jsme nakonec odešli. Ještě svíral jsem ještě star player. Paráda. Takže my máme... Kolik? 4 výhry máme, z toho 3x jsem byl star player, jo. Paráda. Takže pokud si tady to video líbilo, tak tady určitě můžete zanechat like, pokud ne, tak tady můžete zanechat like a odběr, sdílet video mezi kamarády, pozdravuj Sandy, pozdravuj spíš Petra, který Sandy nemám, mějte se krásně a u dalšího říká zdarec.